fanoušky a já vás tam u dalšího videa, u dalšího tutoriálu. Tentokrát je to tutoriál, jak pracovat nebo jak stříhat v programu Camtasia Studio 8. Tak jo, není nic jednoduššího než jít na internet. Tady se napsat ulož to. Proč tam píšu, protože si program nejdřív musíte stáhnout. Camtasia, tak tady na ten první, Camtasia Studio 8, plná verze pod sklíč a je to tady ten Bajkohy. Ten mám ověřený, že ten opravdu funguje. Tady ten odkaz budete mít v popisku videa, tak to nebudete muset hledat. To když si stáhnete, nevím jak dlouho se vám to bude stahovat, tak tady budete mít tady ten soubor. Ten si rozkliknete, tady to si rozkliknete, klíč. Tady máte všechno, co budete potřebovat. Klíč si skopírujete. Tady musíte se odpojit od Wi-Fi. Pak zadáte jméno, když to po vás bude chtít, a tento klíč, co jste si skopírovali předem. Tak Camtasii si nainstalujete. Rozkliknete, prostě nainstalujete. Storno, rychle. Stihnu to. Seklo. A potom když Camtasii otevřete, já jsem si ji radši otevřel předem, já nevím, jestli vyšla. Ona se mi otevře takhle. Tak a teď jak v ní pracovat. Dáte si import, počkáte, jak to možná zavřít a otevřít to znova takhle. Tak, takhle se vám bude zapínat Camtasia. Tady vám to dá na výběr, jestli chcete record disk screen nebo import media. Když máte natočené videa, tak import media. Teď si vyberete to video, třeba tohleto. Vložíte se někam sem na časovou osu. Tady dáte OK, tam já nic neměním, tam já vždycky dám OK. Tak tady to odstraním vždycky, to můžete odstranit i vy, to je vám tam k ničemu, jsem zjistil. Tak ještě si dám import media. Plocha. Tady si tam vložím intro. Ještě jednou import media, outro, ještě jednou import media, teď si od toho vložím hudbu, když tam náhodou chtěl vložit. Třeba na timelapse, já tam vkládám tohle, to je moje oblíbená. Tak teď jste zakliknu intro, přesunu se sem, takhle to hezky spojím. Přijedu se až nakonec, přidám sem outro, taky spojím. Tak, jako máme to základní. Intro a outro, teď se na to podívejte. Počkáte, já to ještě upravím. A já bych se rovnou mohl sestříhat to video, já ještě mám sestříhání. Tak dívejte. Tak nevím, jestli mám sestříhání už nebo ne, myslím, že už asi jo. Já se podívám. Ano, už to mám tady. Tady už to mám, já jsem to prohodil. Tak nic, tak to stříhat nebudu, ale ukážu vám to. Tak tady, když budete chtít upravit audio, tak kliknete buď tady na audio, na časový ose, teda nahoře, anebo právě na video a edit audio. Tady už to dáte, jak na hlas to chcete. Na 0% až na 500. Takhle máte stovku. Ne. Jako teď se na to netrefil. No to je jedno, prostě na stovku, to budete mít. Tak já když mluvím potichu, tak se to takhle zvyšu, abych byl slyšet. Teď on to tady třeba budete chtít střihnout. Tak dáte tady ty split. Tady to budete chtít střihnout. Kliknete na to, vyberete si část videa, kterou chcete střihnout. A dáte opět split. Tady to, kdybych chtěl s toho udělat timelapse, tady z té části, tak bych udělal takhle, že bych na to kliknul pravým, clip speed, a já většinou dám 250, to je to úplně ideální. Dám OK, tady se mi to zrychlí, to spojím, přidám tam k tomu, uberu audio, tak zase edit audio, dám ho úplně na nulu, protože to jinak zní divně, tak clip bin, dám tam tu hudbu. Takhle krásně zarovnáme.
tady, split, šup, pravím, delete. Tak, ty konci to pustíme. Tak, takhle bych to třeba, byl bych s tím spokojený, tak bych to tak nechal. Tykon tady třeba z toho intra byste chtěli nějaký přechod. Aby to nebylo takhle. Tak byste tam chtěli nějaký přechod. To si dáte tady translations a tady máte různé přechody. Můj asi nejoblíbenější je tady to slide right. Nebo rift. A tady to máme, takhle by to vypadalo. Dívejte. Tak, takhle by to vypadalo. A když tam nechci přechod, tak opět kliknu pravým a delete. Tak. Tady si teď můžu vybrat i jiný přechody. Tady jich je více. Tady dáte more, tady můžete třeba kurzor efekt. Něco, že bude velký třeba, nebo... A nebo že vůbec nebude vidět. Což jsem mohl udělat u pár videí. Visual proportions, to jsem si tak nějak nevšiml, co to je edit animation, jo. A co to jako je? Jo jasně, jakože to můžu zvětšovat. Tak to nechci, to odstraním. Takže tady máte zvětšení. Voice, to máte něco z hlasitost. Jo, že můžete dodabovat. Record kamera, že bych mohl tady takhle dotočit kameru, kdybych u toho chtěl. Takhle bych dal start recording. Ono by se to nastavilo. A já bych to tady měl. Tak, teď bych to stopl. Dal bych tady třeba as. Uložit. Tak a tady máme tu kameru. Tady bych ji uložil třeba sem. A tady už si ji můžu upravit. Což si myslím, že je dobrý tam dotočit. Tak. Tak on už tady to můžu vypnout. Tak, tady si potom můžeme vzít. Tady to Capitations, to nevím, co je, to jsou, myslím, že titulky. Takže třeba... Kamera. To jsem nechtěl zrovna. Tak. Tak tady máte ty titulky, jak mají většinou ve filmech. Jako třeba hráli a takový. Tady dole, jak, přesně jak tady vidíte. Tak tady zatím bych mohl dát další. Třeba nevím. Jo, s tím už si prostě můžete vyhrát. Tady to jsem ještě nepoužil, teď si říkám, že bych to mohl někdy taky použít. Tak. Jo, takhle si to můžete nastavit. A budete to tam mít, když se na to podíváme. Tak nám to tamhle běhá dole. Tak a to už byl konec. Tak tady si můžu dát nějaký tyhle ty různý Sync attack, start, nechci. Tak, tady bych... Říkat, protože jsem to viděl. Já jsem dokonce zapomněl, kde to je. Sakra. No, tak to je fail. Já jsem zapomněl, kde to je. No, to je jedno. Prostě jako to můžete mít, tady si můžete dát. Cuisine.
Questions at quiz. Auto change. Jasné. Golk, nějaký kraviny, prostě je to, já nevím, proč mě napadlo za to. Questions. To je poprvé, co to dělám, tak já vůbec nevím, co tady mám dělat. Čekat, co to dělá? Nevypadá, že by tam něco bylo, nevím, tohle to prostě nevím, to nepoužívám. To se vám omlouvám. To opravdu nepoužívám, tak to opravdu nevím. A tak nějak to, co používám, tak to jsem vám ukázal. Teď si to můžete třeba vyzoomovat, jo, kdybych tady vám chtěl ukázat. Tak tady bych mohl udělat takhle. Bych to mohl zvětšit. Čekat, tady to bylo nějak normálně. Tak nějak doprostřed bych to potřeboval. Tak třeba takhle. Tady máme to zvětšení. A tady to máme celý. Tak takhle by to je finále vypadalo. Tak a tady bych to třeba zase dal naopak, aby se zase zvětšilo. Tak. Nice. Tak a teďka to vlastně bude vypadat takhle. Tak tady to si můžete samozřejmě prodloužit trošku, že to půjde třeba takhle. Čekat zpět. Ještě. Tak, tady odsud. Prostě čím kratší, tím rychlejší. Tak já si to můžu třeba udělat takhle. Koukejte. No třeba takhle si to můžete udělat. Teď to kolouc, to jsem taky používal, třeba takhle šipku. To jsem používal taky u tohohle videa, který zrovna vám tady ukazuju na stříhání, takhle třeba udělat intro. Když vám budu říkat, kliknu vedle, opět šipku. Tak tady si můžete do toho i na něco napsat. Jsem psal, když jsme hráli s Afim. A coil třeba, já nevím, to nic neznamená. Efekty. Flip, horizontál, tak takhle si to můžete snížit, dát si to třeba sem, a teďka to bude vypadat nějak takhle. Tak takhle to máte. Tak tady si můžete i vybrat, jak dlouhý to bude, ty šipky, jak dlouho tam bude mít trvanlivost, nebo prostě jak dlouho tam bude na té obrazovce. Tak. Tady máme tohle, co bych vám tady ještě mohl ukázat. Tady další tvary, tady máte různý. To je tohle. Co jsem provedl? Teď vůbec nevím lidi. Tak co se stalo? Nenapsal jsem právě F místo šipky, že ano? Jo, F. No tak takhle si to prostě můžete u toho upravit. A když už tím budete takhle spokojení s tím videem, nebo tady budete chtít něco vystříhnout, to už jsem ukazoval. Prostě jak si zakliknete tu část, zakliknete jednou, o kousek dál, zakliknete klip, zakliknete po druhý, pravým, delete, spojíte to s outrem. Ty přechody jsem vám ukazoval. Teď si můžeme dát třeba tady ten.
tady si můžeme dát tady ten. Icon máme tady oba přechody. Tak vám to ukážu. Já se takhle dostanu na začátek. Ukážu vám to i z celý. Tak viděli jste ten přechod? Já jsem se ho nějak nevšiml. Ano, je tam. Tak a ještě u toho outra, ten přechod, co jsem tam nastavoval. Tak, tady je ten přechod, takže jsem se tam a tady kukit na ten přechod. Tak, takhle by to bylo. Tak. To bychom měli, no nechci od znova. Tak a když to budete chtít třeba odstranit celý, tak buď můžete dát křížek, anebo to můžete... Počkat. Sakra, to nebudu. Nejde to. Prostě když budete chtít odstranit víc části, jak se takhle zakliknete. Shoop a delete a oni se vymažou ty určitý části. A takhle už s tím budete třeba spokojení. Tak dáte product and share. A já vám doporučuji tady na to kliknout a dát MP4 with video player up to 720p. To když dáte, další, zvolíte s cílovou složku, já mám plochu. Tady pojďme do zkouška, jak je, že to mám odstranit. Zkouška. Hej. Omlouvám se. Pro video. Tak, tady si tady nemusíte nic zaklikat a dáte dokončit. V tuto chvíli se vám vypne Camtasia, jakože je taková, a začne se vám to tady renderovat. Tak, tady se vám to hodí do té složky, můžete si to samozřejmě dát klidně pryč. Já tam ten tutoriál o tom intro a outro. Tak já to tady překazím, protože to nechci. Když se vám to udělá, tak tady dáte dokončit. Sakra. No. Prostě se vám to tam ukáže, že bylo vyrenderováno, tak dáte dokončit. Je to, můžete vykřížkovat, dáte ne. A vlastně můžete odstranit tu sošku, která mě tady zmizela, nevím kam, to je jedno. Tak já si to jenom upravím, Camtasia, tak. Tak já doufám, že jsem vám pomohl tímto tutoriálem. Pokud se vám tutoriál líbil, můžete dát like. Pokud se chcete ještě na něco zeptat ohledně Camtasia, můžete se ptát do komentářů, nebo na Facebookovou stránku. Bobos Gamer, kterou najdete určitě na Facebooku. A já se vás budu těšit u příštího videa. A prozatím se mějte pěkně. A ahoj. Tell me that you